Břitva zavítala Pirátům na Skatemill, Millerova břitva. A proč ne? No a zastihli jsme, zdravíme tady Stášu, Josefa, Arneho, čau kluci, ale hlavně jsme tu zastihli trenéra Kubu Váchala. Ahoj Kubo. Takže máme jenom jednu otázku, jenom možná dvě, aby jsme nezdržovali váš trénink. Co přináší Skatemill těmto mladým borcům? Tak za tu dobu bych řekl, že jim přines hlavně zlepšení techniky bruslení, jednoznačně. A myslím, že to i kluci sami můžou potvrdit, to když se potom můžu zeptat, ale jako řekl bych, že jedna kondici, to je to, co tady jde hodně. A v první řadě ta technika a potom od toho se samozřejmě bude ta kondice, jo? Ale dva body, které teď držíme, kondice a rychlost. Koukal jsem, že se zaměřujete na držení těla správně, aby ti nohy šly přesně do toho skluzu. Je to tak? Hlavně to napojení, tam jde o to, aby se ta noha správně napojila a pak může krásně z toho vidět i celý ten vlastně skluz, který oni vlastně využijou. Čím ten delší skluz máme, tím větší máme možnost využít tu svoji energii, kterou jsme do toho odrazu dali a můžeme to potom víc využít v té hře. Tak děkuji za rozhovor, ať se neví. Tak co kluci, jaký je Kuba trenér? Myslím, že nás toho naučil celkem dost. Výborný, hodně nás toho naučil. Skvělé a výborné, hodně nás toho učí. Takže to slyšeli, Millerova břitva, proč ne?